Asi ale nebyl jako na výběr, no. Ale proč prostě čipuje to auto, místo toho, aby si koupil auto, který je 63. To mě hrozně koukám. A co na to může říct? Se to kvůli penězům určitě. Bude to mít jako už v podstatě jako čiplý auto. Protože čipnout auto stojí 100 000, ale koupit si, vole, úplně jinou modelovou řadu, jako z 53 na 60, vole, stojí jako 1 milion, kámo, reálně. A hlavně to jako mám na účel podnikání a odpis je do 2 milionů, takže jako... Když určitě na to máš prachy a radši si to čipneš. To by řekl každý, kdo by nepřemýšlel jako finančně gramotně, tak by to řekl takhle, že když na to máš prachy, tak si kup lepší auto, ale logicky, když to kupuješ na podnikání a chceš si to jako dát do firmy a tohle to všecko, protože to vlastně využíváme na IRL streamy a tohle, tak jako asi jako ten 1 milion jako jen tak nevyhodíš navíc, že jo? Když ho můžeš jako investovat třeba jinam, nebo ho tam mít na jiný věci. Důvod určitě. No, to je jasně, tohle je dobrý argument, to je dobrý argument jako kot, vole, no. Však jsem se nevěděl, když jsem na to reagoval, nevermind, ne, no zase.